Dějiny a vládci Ruska. Část 23. V minulé části svého cyklu o dějinách a vládcích Ruska jsem se dostal od posledního cara k prvnímu vládci Ruska, který byl za prvé zvolen a za druhé byl zvolen po konci tisícileté monarchie, tedy v republice. Byl to v dějinách Ruska zásadní zvrat – Poprvé se mohli lidé, být omezeně, ostatně jako v každé zemi, být si říká dnes demokratická, ale přece jenom měl lid na chod státu nějaký podíl. Nebudu se v následujících částech cyklu příliš zabývat vnitřní politikou ruského státu. Soustředím se na osudy a činy představitelů a samozřejmě se zmíním i o dějiných událostech, které měly vliv na dění na planetě Zemi. A jelikož jsem nedokončil, povídání o prvním představiteli Ruské republiky Vladimíru Ilíči Leninovi, a my víme, že jeho původní jméno bylo Ulyanov, vrátím se nyní k němu, abych dokončil povídání o osudu tohoto člověka. Ale ještě než se k němu dostanu a dříve se podívám opět ve zkratce na velmi nevýhodný brestlitevský mír, kterým ruské sověty ukončili své účinkování v první světové válce. Tato smlouva, tedy Breslitevský mír, byla podepsána 3. března 1918 a potvrzovala vítězství ústředních mocností na východní frontě a měla za následek kapitulaci Ruska. Od začátku podzimu roku 1917, kdy se ruská fronta prakticky zroutila, získalo Německo a Rakousko-Uhersko po následném útoku ohromná ruská území, například celé Polsko, které dříve patřilo ruskému impériu, dále pak celou Ukrajinu po Baltí a celou Karskou oblast v Zakavkasku. Proto byla sovětská vláda donucena podepsat v Brestu Litevském na území dnešního Běloruska smlouvu mnohem nevýhodnější, než to původně sami Němci a Rakušané v předešlém návrhu na příměří navrhovali. Rusko tímto Brest litevským mírem uznávalo právo na území ústředních mocností, které předtím již obsadili. Smlouva ale také zavazovala Soběty, aby na svém území nestrpěli žádné vojenské oddíly nepřátelské vůči ústředným mocnostem. To se například týkalo i československých legií v Rusku. Tento brestlitevský mír měl pro Rusko rozporuplné následky. Na jedné straně sovětská vláda bolševiků, nebo jiné strany ve vládě nebyly, ukončila boje ve válce, mohla využívat vojska jinde, Navíc se mohla věnovat začínající kontrarevoluci a následné občanské válce a udržet se tím pádem u moci. A na straně druhé Rusko přišlo o zhruba 1 milion kilometrů čtverečních území, kde se nacházela přibližně čtvrtina obyvatel původního impéria, ale hlavně Rusko přišlo o mnoho průmyslu a většinu uhelných dolů. Tudíž to byl velmi tvrdě zaplacený mír. I když podle některých historiků Rusko obdrželo od Německa za ukončení východní fronty a za brestlitevský mír úplatek několika milionů marek ve zlatě. Jenomže ono nikdy není na jednou na pořád. Poté, co ústřední mocnosti, tedy hlavně Německo a Rakousko-Uersko, byly donuceny koncem roku 1918 kapitulovat a následně tyto země upadly do bezvládí a chaosu, Přičemž se největší evropská říše rozpadla úplně, a teď mám na mysli Rakousko-Uersko, ztratila brestlitevská mírová smlouva fakticky účinnost. Sovětský svaz během několikaleté občanské války znovu ovládl většinu Ukrajiny a Běloruska a v další expanzi na západ mu pak zabránila až polsko-ruská válka, kterou Rusové prohráli. Možná i s radou maršála Tuchaševského, kdo ví, neboť se v této otázce historikové nedokázali shodnout. Faktem ovšem je, že maršál Tuchaševský, vrchní velitel v této válce, byl nakonec právě pro zradu později popraven. Formálně byl Brestitevský mír anulován post podpisem Rapalské smlouvy roku 1922, kde se v podstatě území vracel tam, kde by mělo být. A nyní se opět vrátím ke slibované osobě Lenina. Již od říjnové revoluce existovalo několik významných skupin usilujících o změnu režimu a v rámci jejich činnosti se připravovala zahraniční vojenská intervence. Vedení státu a nakonec i Lenin reagovala rozpoutání teroru v jakobinském stylu. Bez něj, tvrdil Lenin, by revoluce nemohla uspět a vše by se vracelo do starých kolejí. Lenin na na tento teror obhajoval těmito slovy: Jestliže nemůžeme zastřelit bělogvardějského eh, sabotéra, je to potom revoluce? Já... V rámci těchto slov byla popravena i celá carská rodina, včetně rodinného lékaře a celého služebnictva, a to bez soudu historikové po celé léta, po celá léta pátrali po písemních dokumentech, kterým by se dokázalo, že car a jeho rodina byli popraveni na Leninův příkaz. Jenže nikdy se takový dokument neobjevil. Na druhé straně se lze jen těžko domnívat, že by o tak významném kroku nevěděl. Mnozí historikové jsou toho názoru, že se v tehdejší, tehdej, tehdy, panovavší atmosféře je na nejvýš nepravděpodobné, že by se někdo obra odvážil popravit cara a jeho rodinu bez toho, aby o tom Lenin nevěděl. A jak říkám, neexistuje ale o tom žádný důkaz. Teror, který byl poté rozpoután, měl spouštěcí událost 30. srpna 1918. To byl zastřelen náčelník Petrohradské Čeky Mojsej Urický, ve stejné době byl Lenin v Michelsonově továrně, kde měl proslov o tom, jak je důležité bojovat proti československým legiím, když k němu dorazila právě tato zpráva. Po prostrochu odcházel k autu, když ho obklopil louček žen. A v tu chvíli jedna z nich třikrát na Lenina vystřelila. Lenin byl zasažen do klíční kosti a z části do plic. Atentátníci byla členka stany SRU Fanny Kaplanová, která byla následně 3. září popravena. I její atentát byl zámínkou na rozpoutání teroru, při kterém byly prováděny ohromné čistky a likvidování všichni odpůrci nového sovětského režimu. Uvádí se, že během tohoto období bylo popraveno mezi 60 tisíci až 200 tisíci lidmi. V roce 1919 vznikla z popudu právě Lenina komunistická internacionála, která měla sloužit k rozšíření revolucí i do dalších zemí. Rudá armáda pak začala podnikat výboje do sousedních zemí. Zprvu úspěšné tažení do Polska dávalo naději, že se spojí nejen s Maďarskem, ale že revoluční ideje proniknou i do Německa, Francie a Itálie a podnítí i v těchto zemích socialistickou revoluci. Jenomže tyto Leninovy plány vzali rychlý konec. Rudá armáda byla u Varšavy rozdrcena a polská vojska zahájila úspěšné tažení do Ruska. Rudé armádě se nakonec toto tažení podařilo zastavit. Málem před Moskvou. V letech 1919 a 1920 povstali pak donští kozáci, ke kterým se přidala další kozácká vojska. Docházelo k pravidelným bitvám. A nakonec bylo povstání kozáku zlomeno a následovaly tresty, vyhoštění, vyhnanství a další represe, ale i popravy. Historici odhadují, že při tomto kozáckém povstání proti moci sovětů zahynulo nebo bylo deportováno až na půl milionu osob. A to nebylo vše. V roce 1921 vypuklo povstání námořníků v Kronštatu a zároveň i několik rolnických povstání, ta však nebyla příliš významná, neboť byla jen na malých územích, špatně organizovaná, takže si s revoltujícími rolníky vládní moc lehce poradila. Jiné to ovšem bylo s povstáním námořníků, neboť se jednalo o ozbrojenou sílu a za druhé spoura byla poměrně masivní. Podívejme se na ní. Podrobněji. Byla to spoura většiny baltské flotily proti vládě bolševiků v březnu roku 1921. Centrem tohoto povstání se stala právě pevnost Kronstadt, která leží asi 30 kilometrů od Petrohradu na ostrově Kotlin u břehu Finského zálivu. Paradoxem je, že většina povstalců podpořila v roce 1917 říjnovou revoluci. Důvodem byla katastrofální hospodářská politika, se kterou si noví vláci země zpočátku neuměli poradit došlo k uzavření několika továren z důvodu odřeknutí nákupů výrobků zahraničními, převážně západními firmami. Zároveň došlo k velkému prodlení zásobování obyvatel potravinami. Vzniklo tudíž mezi dělníky napětí, které se přelilo i do Kronštatu, kde mělo základu na 18 000 vojáků a námořníků, jich se samozřejmě výpadky v zásobování potravinami dotkly také. Samotné povstání fakticky vypuklo 28. února 1921 poté, co na setkání námořníků a vojáků na palubě bitevní lodi Petropavlovsk došlo k návratu k delegace ze stávkujícího Petrohradu. K odhlasování Petrohradské rezoluce, zahrnující celou řadu politických a ekonomických požadavků. V té petici bylo například uvedeno, že petenti odmítají legitimitu a autoritu bolševické vlády. Mezi námořníky a vojáky byl ustanoven prozatímní revoluční výbor, do kterého byli zvoleni představitelé vojáků a námořníků. Vladimír Ilič Lenin na to označil toto povstání za bílé spiknutí a poslal k jejímu potlačení elitní jednotky rudé armády, vedené právě maršálem Michailem Tuchačevským, který se v té době ještě těšil plné Leninově důvěře. Postalci se armády nezalekli a tak se rozhořel regulérní boj. Do boje proti námořníkům pak bylo nasazeno na 50 tisíc vojáků rudé armády, kteří námořnické povstání krvavě potlačili. Uvádí se, že celkový počet obětí na straně vzbouřenců dosáhl 10 000 lidí. Po potlačení povstání zasedala tzv. Trojka, což byl jakýsi mimořádný soud, složený ze tří prověřených lidí, a tato Trojka měla právo trestat i smrtí. Zasedal poté i mimořádný vojenský tribunál a za spouru námořníků padala spousta trestů smrti. Do léta 1921 tak bylo zastřeleno 2103 zbouřencům a k nejrůznějším trestům dalších 6459 osob. Postání námořníků v Kronštatu tedy bylo krvavě potlačeno. Ovšem svůj velký význam na politice státu přece jen mělo. Sovětský stát a jeho vedení v čele s Leninem si uvědomil, že systém válečného komunismu není sto naplnit státní kasu a zabezpečit zásobování obyvatel především měst, protože venkov se už dávno naučil se zásobovat sám, takže na poput Lenina přešel stát na takzvanou novou ekonomickou politiku. Známe všichni její zkratku NEP. A tak se na tuto novou ekonomickou politiku opět trochu podrobněji podívám, ale znovu opakuji jenom bez zkratce. Co vlastně tak převratně nového znamenala? Nic moc. Vlastně jen částečný návrat k ekonomické politice carského Ruska. Zdá se vám to podivné? Vysvětlím. V carském Rusku bylo běžné soukromé podnikání, a to i velkých korporátních zahraničních firm. To vše však říjnová revoluce smetla. A vše od největších podniků pomalé dílničky řemesníků znárodnila. Je samozřejmé, že nový vláci Ruska zvedení fabriky, a dalších podniků vyházelo celé původní vedení. Jenomže tito noví lidé svému oboru, ti staří lidé, kteří to dříve vedli, svému oboru dokonale rozuměli. A měli také kontakty na zahraniční odběratele. A to vše rázem revoluce smetla. Do čela fabrika korporací, nyní už státních, byli dosazeni sice politicky velmi prověření a kovaní lidé, kteří ovšem dané výrobní politice rozuměli asi jako koza petrželi. Navíc se na sovětské Rusko okamžitě uvalily ze západu hospodářské sankce. Firmy nesměly nakupovat ruské výrobky a vůbec žádné komodity, čím se začal průmysl hroutit. Proto ona velmi zlá situace, kterou na venkově podpořili velkou měrou kulaci a různí zemědělcí spekulanti, kteří výpěstky raději potají prodávali do zahraničí, namísto toho, aby třeba obilí odevzdali státu ve prospěch všech. Tato ekonomická situace tudíž nebyla udržitelná. Zemí se šířil vůči bolševikům odpor a navíc byla ve hře i občanská válka a celé armády bělogvardějců. A za hranicemi stály už intervenční vojska. Záranční. Lenin a jeho vedení situaci musel rázně řešit. A tak přišlo ono NEP. Lenin novou ekonomickou politiku vyhlásil v březnu 1921 po desátém sjezdu komunistické strany. Konkrétně neplenin vyhlásil 15. března. Byl to především agrární program, aby se zabezpečili dodávky potravin, ale dále se týkali obchodu a některých odvětví průmyslu. Než začnu hovořit v historických a vědeckých větách, popisujících tuto novou ekonomickou politiku, nejdříve to řeknu jak si lidsky. Celý nep spočíval v tom, že se povolilo soukromé podnikání, aby se v zemi vyrobilo zboží a naplnila se státní kasa. Tak například, neboť nep se týkal, jak jsem řekl v především zemědělství, zemědělcům se rozdala zadarmo půda a poskytla půjčka na osev. Následně jim byla určena naturální dání, tedy povinné odvody výpěstků státu. Se zbytkem úrody mohl naložit zemědělec po svém. A to tež platilo i v dílnách a fabrikách. Do mnoha z nich se vrátilo původní vedení a v několika případech se dokonce fabrika vrátila původnímu majiteli. Zkrátka to, co socialistická, socialistická revoluce smetla jako první a co bolševici nenáviděli, tedy tržní hospodářství, se obdobím neb opět do Ruska částečně vrátilo. A výsledky na sebe nenechali dlouho čekat. A to i přes různá nesmyslná nařízení, tak například Zemědělci sice směli svou nadprodukci prodávat, ovšem nesměli k jejímu prodeji použít ani železnici, ale pouze povozy a to ještě tažené jen jedním koněm. Jenže už koncem roku se ukázalo, že toto nařízení prakticky volný obchod a tím zisk zdaní brzdí a tak většinu z těchto nařízení koncem roku bolševici zrušili. Přitom ovšem válná většina zemědělských, hlavně větších podniků, byla stále v rukou státu. Podívejme se na statistiku z roku 1923. Ta uvádí celých 77% velkoobchodní výměny jako státní, 8% družstevní a 15% jako soukromou. Tato čísla ovšem neplatila v obchodě. Tam se do soukromého obchodování, tedy lidově řečeno v krámech obyčejných, pustila ohromná spousta lidí. A opět statistika za stejný rok. Malou obchodní prodej byl v rukou soukromníků v 93% a jen zbyteček, který 7%, tvořil státní obchod. Stejnou velkou změnou prošly průmyslové velké celky. Ty byly nabízeny za velmi nízkou cenu do pronájmu a to i zahraničním korporacím. Stejně tak byla velmi podporována tvorba živností, většinu, většinou služeb, do které se pustilo také mnoho lidí. A zároveň se udělovaly koncese pro zahraniční firmy na výrobu dle jejich uvážení, ale i těževní práva. Nep přes počáteční těžkosti byl nakonec velmi úspěšný. Stát se dostal z maléru, zásobování se rozběhlo a na požadovanou, na požadovanou hodnotu a lidé přestali tolik trpět, protože si víc vydělali a víc utráceli, víc nakupovali a tím pomáhali ekonomice státu. Ještě před zavedením této nové ekonomické politiky vedlo vedení komunistické strany bolševiků nekonečné dohady, o tom, zdali se návrat být částeční k tržní ekonomice vyplatí. Zpočátku, než se podnikání rozjelo, poukazovali odpůrci na to, že měli pravdu. Nakonec ale ukázalo, že to byl krok správným směrem, a hospodářství země se neuvěřitelně zvedlo. Jedno se však odpůrcům nep muselo nechat. Objevili se takzvaní nepmani, tedy lidé, kteří uměli podnikat, uměli se otáčet, neskutečně zbohatli a dávali to, jak se patří najevo. Čímž opět rozčilovali pracující vrstvy, které sice hlad již neměly, ale dobře se také neměly. Namísto neschopného státu je nyní vydělali všeschopní nepmani. A tak velmi rychle ve velkých městech se otevíraly herny, které byly především předtím zničeny, bary, nevěstince, kabarety, a to jen pro novou vrstvu nepmanských zvohatlíků. Ti si také začali dovážet luxusní automobily ze zahraničí a dokonce ze Spojených států. Znovu se objevily panské luxusní koza, kočáry, a nepomanské paničky se halily do drahých kožů, kožichů. Jedním z odpůrců nebyl i Trocký, věčný permanentní revolucionář, jak se stavil na veřejnosti, ale ve skutečnosti agent velkých finančních korporací. Ten požadoval, aby se NEP uplatnil pouze u těžkého průmyslu, který by ovšem podléhal státní plánovací komisi Gosplánu. Ještě v dubnu 1928, kdy byl Lenin již další domů mrtv a v Rusku vládl Stalin, Trocký prohlásil, že teda Stalin prohlásil, že nepěště dlouho zůstane základem sovětského hospodářství. Jenomže Krátce na to v květnu téhož roku přihledl Stalin k možnostem rozvoje nastartovaného průmyslu podle Notgos plánu a hlavně kvůli klesajícímu přísunu obilí, které noví velkostatkáři raději za větší peníze prodávali po tajmu do zahraničí a na sovětském trhu opět začalo citelně chybět, se Stalin přiklonil k opuštění NEP a k návratu k principu válečného komunismu. K prosazení změny, mm -hmm. <coughs> tedy ukončení NEP, však došlo až v roce 1929, tedy v době, kdy si Stalin upěvnil svou pozici a získal prakticky neomezenou moc. <coughs> ukončení NEP ale zároveň znamenalo čistku ve vedení VKSB od všech potentátů, kteří NEP vehementně prosazovali, protože sami na něm vydělávali na jakémsi všimném a to tvořilo velké peníze. K největším Stalinovým odporcům při ukončení NEP byl především Bucharin a lidé mu nakloněni. Ti museli být nakonec odstraněni. Ještě se o tom budu zmiňovat. Hned po čistkách, které asi byly pro rozvoj země, a jednotné vedení nezbytné, přikročil Stalin k zahájení kolektivizace zemědělství a průmyslu, kde opět byly všechny fabriky a výrobní jednotky zestátněny. Došlo k vyhlášení první sovětské pětiletky. K tomu se tak ještě dostanu. Nyní se vracím k osudům prvního necarského vládce Ruska Kleninovi. Po potlačení spoury Petrohradských dělníků a Krončatských námořníků a vyhlášení NEP pro zvednutí ekonomiky. Země vydal v roce 1922 Lenin Směrnici pro boj s církvemi, zejména s tou v Rusku nejrozšířenější, tedy pravoslavnou. V rámci tohoto boje bylo rozkradeno mnoho cených, někdy i zlatých, církevních předmětů z kostelů a chrámů. Mnoho kněží, kteří popravdě řečeno podporovali běrokvardějce a nepřátelé sovětského státu, bylo uvězněno a někteří z nich, a nebylo jich málo, i popraveno. Za oběť tehdejšího boje proti církvím padly tisíce lidí, především právě kněží. Pravdou ovšem je, že ti z pravoslavných kněží, kteří nepomáhali a nepodporovali bělogvardějce při občanské války a starali se jen o církevní záležitosti, se žádných problémů obávat nemuseli. Bolševici je totiž nechávali v klidu. Tento fakt dokládá i to, že po celou dobu trvání Sovětského svazu Pravoslavná církev prosperovala a nebyla zakazována, ale pravdou je i to, že ztratila svůj prioritní původní cíl. Už nebyla hlavní hýbatel, hýbací silou pro obyčejné lidi. Ve sféře ekonomiky vyhlásil Lenin, Lenin v zemi naprosto zbídačelé první světovou válkou velice odvážný plán elektrifikaci Ruska. Tento plán byl relativně velmi úspěšný, nejenže zlepšil život lidí, kam elektrifikace země pokročila, ale při realizaci tohoto plánu dal stát práci velikému množství lidí. Navíc v roce 1921 postihl oblast povolží Hladomor, který byl způsoben zejména dlouhotrvajícím velmi nepříznivým počasím, ale také, jak vyplnulo v nedávno otajněných archivních materiálů v Moskvě, zásluhou různých kulaků a podobných velkonájemců půdy, kteří namísto dodávek obilí a jiných zemědělských plodin, tedy povinných, tyto plodiny, zejména pak obilí ve velkém, zakopávali do země, aby poškodili, aby poškodili zemi a ekonomiku země. Hlad měl za následek zase, Velký, řekl bych, velký spoury dělník rolníků a, a bylo tam velmi špatně. Podle historiků hlady zemřelo až 5 milionů lidí. Podle nejnovějších poznatků zjištěných sumrtních knih však obětí ledomoru nepřekročil 3 miliony lidí. Ale i tak je to ohromné množství. <těk> To byl rok 1921 a život Lenina pomalu končil. Ne 26. května 1922 ranila Lenina Mosková mrtvice. Jejíž následky, podle většiny expertů, vedly k jeho smrti na začátku roku 1924 v Gorkém. Podle jiných badatelů měla být příčinou jeho smrti pokročilá syfilis, ale tato hypotéza však nebyla. Ní nikdy nezávisle potvrzena a nikde se o této nemoci nezachoval jediný záznam, ani lékařský, na rozdíl od mozkové mrtvice, takže lze říci, že skutečnou příčinou jeho pozdější smrti byla ona, mozková mrtvice. Již nedlouho po smrti a po celou dobu snad až do dnešních dnů hledali badatelé a historici jakýkoliv záznam o syfilis u Lenina. Takže většina historiků dokonce pochybuje, že by touto, touto nemocí někdy trpěl. V pitevní zprávě, mimochodem, poměrně poměrně eh, podrobné, o této nemoci zpráva není. Lenin se po mrtvici sice částečně zotavil, ale jeho psychika byla výrazně narušená a nerůstále si sněžoval, stěžoval na nedostatek duševního klidu. Přesto však zastával oficiálně i fakticky vedoucí úlohu ve státě a v bolševické straně, a to až zhruba do prosince roku 1922, kdy se jeho zdravotní stav opět zhoršil. Mezi prosincem a březnem roku 1923 sepsal takzvanou závěť, jmenovalo se to Leninův dopis sjezdu, ve které mimo jiné varoval i před Stalinem. Ještě se k tomu dostanu. V březnu 1923 jej postihla další mrtvice, a zemřel 21. ledna 1924 ve věku 53 let. Po jeho smrti se strhl nelítostný boj o jeho nástupnictví. Do čela strany a státu se usilovit dostat tyto muže. V prvé řadě to byl Jozef Vysarionovič Stalin, pak velmi nebezpečný Lev Davidovič Trotský, dále pak Grigory Zinověv, Lev Kameněv, Alexej Rykov, Nikolaj Bucharin a Michail Tomský. Ti všichni usilovali po Leninovi ovládnout ruskou zemi. My již víme, že se nástupce Lenina stal Stalin, A tak se na jeho život podívám a opět upozorňuji, že mne zajímá především jeho život, nikoli politika, i když je naprosto samozřejmé, že se tomuto tématu vyhnout nelze. Josef Vysaranovi Džukasvili, známý pod jménem Stalin, se narodil 18. prosince 1878 v Gory, a zemřel 5. března 1953 v Moskvě. O Stalinovi se uvádí, že byl historicky rozporuplnou osobností. Podle současného, opakují současného odhadu historiků si jeho politika vyžádala mezi 3 až 8,7 milionů obětí. To znamená, že některé údaje o počtu obětí za jeho vlády, protože se někdy uvádí i v tisku dokonce až 70 milionů je zcela nesmyslná ale i historicky doložené odhady jsou strašlivě vysoké, to je pravda. Jde především o obětí hladomoru. Další lidé zemřeli při násilné kolektivizaci zemědělství a pak se také jedná o obětí tzv. velké čistky ve 30. letech 20. století. Období Stalinovy vlády je ale také charakterizováno velmi úspěšně pokračující industrializací země, výstavbou mnohých hydroelektráren, železnic, značnými investicemi do vědy, výzkumu a také bouřlivým rozvojem průmyslu všeho druhu. To vše umožnilo Sovětskému svazu vstoupit jako druhá země na světě v roce 1949 mezi jaderné velmoci. Tou první byly, jak ji známo, USA. Během, během jeho vlády, tedy Stalinovy vlády, se nesmírně rozvinul školství, výzkum a věda. A gramotnost obyvatelstva patřila k největším na světě. Zároveň se Sovětský svaz za jeho vlády dostal mezi světovou špičku ve zdravotnictví. Stalinovi současní historikové vyčítají předválečný pakt Molotov-Ribbentrop, kterým se Sovětský svaz snažil získat čas, neboť jeho představitelé nepochybovali, že je Hitlerovo Německo napadne. Neoddiskutovatelným faktem ovšem je, že podobné smlouvy s Německem měla většina států západní Evropy, včetně Francie, Velké Británie, ale i další. Pokud si dohledáme tato fakta o smlouvách s nacistickým hitlerovským Německem, zjistíme, že tento sovětský pakt byl uzavřen jako poslední velká země až po obdobných smlouvách velkých západních států. Jako poslední. Za vlády Stalina došlo k tam, takzvané zimní válce s Finskem, která zásluhou především neschopného velení vojsk skončila fakticky porážkou mnohem většího Ruska. Byla to jakási generálka na válku s Německem. A Stalin si z ní, se, se, se z ní poučil. Dalším nespochybnitelným faktem je, že právě Sovětský svaz nesl největší tíhu druhé světové války a právě on má naprosto největší zásluhu na porážce Německa. I když se to dnes, jak je to tak říkajíc moderní, toto nesporné vítězství Ruska spochybňuje, faktem je, že to nikdo rozumný spochybnit ani nemůže. Tak to prostě bylo a je to dohledatelná historie. <coughs> Jak jsem několikrát poznamenal, není účelem tohoto cyklu podrobně rozvádět politiku, kde především o historické osobnosti v čele tohoto největšího státu na světě, kterým bez pochyby je i po rozpadu Sovětského svazu a o bývalých sovětských republik. U Stalina, ostatně jako O několika dalších oso u, u několika dalších osobností existuje rozpor s datem jeho narození. Podle, podle matriky a dalších úředních listin se Stalin narodil v guzinské rodině ve městě Gory 18. prosince 1878. Sám Stalin ale později tvrdošíně trval na tom, že se narodil až 21. prosince. Důvody, proč tomu tak bylo známi nejsou. Ne, nejsou, ale matrika hovoří jasně. Stalinův otec Vysarion Džukašvili byl alkoholik a svou ženu a děti často byl. Stalinova matka Jekaterina, rozená Geladze, byla až do svých 12 let nevolnicí. Byla pravoslavná křesťanka a chtěla mít ze syna kněze. Za carské vlády nebyla v Rusku zavedena povinná školní docházka a do školy chodili jen děti majetných rodičů, kteří byli schopni školu zaplatit. Navíc byla tehdy zavedena i tzv. přijímací zkouška, a to i na základní školu. Stalin úspěšně složil a roku 1888 ho přijali do základní církevní školy v Gory. Byl tam jediným žákem, který dostal výkonnostní stipendium, neboť to se dávalo pouze tomu nejnadanějšímu a nejlepšímu žákovi a dostal ho stali. Roku 1894 vyšel ze základní školy s vyznamenáním a nejlepšími výsledky z celé školy a zároveň dostal od školy doporučení k přijetí do bohosloveckého semináře v Tbilisi, kam také Stalin v roce 1894 nastoupil. I tam mu studium, studium šlo. Ale v tomto semináři bylo studentům zakázáno číst nejen noviny a časopisy, ale dokonce i světské knihy. Pokud by byl některý ze studentů při tomto čtení třeba světské knihy nebo novin přistižen, byl zavřen do školního vězení s velmi tvrdými podmínkami, aby studenty od světského života odradili. Stalin se do tohoto školního vězení dostal několikrát, protože tajně četl nejen světské knihy, ale i noviny. A sám o tom později řekl. Z protestu proti ponižujícímu režimu a jezuitským metodám které panovaly v semináři, byl jsem odhodlán stát se a skutečně jsem se stal revolucionářem. Přes ubíjející ovzdučí semináře se mladý Zukašvili uchýlil k vlastní tvorbě, aby unikl, alespoň v duchu, z velmi tvrdého režimu. Nebylo mu ani 16 let, když složil báseň, která byla v roce 1895 otištěna na titulní stránce novin Iveria, vydávaných slavným spisovatelem gruzincem Čavčavadzem. Uvedu jen úryvek z této básně, abychom pochopili myšlení mladého Stalina. Ta básen, nebo ten úryvek zní. A ty, kdo utlačen byl tvrdě, koho v prach zemský tiskli jen, nad štíty hor se vstyčí hrdě, nadějí jasnou okřídlen. Tak ta, tyto Stalinovy verše byly motem jeho básně v otištěném novinách. V bohosloveckém semináři vydával Stalin ilegální, ručně psané noviny o poměrech panujících semináři. Pak byl prozrazen a byl v roce 1898 ze školy vyloučen, protože už to věděl dopředu a tak se ani nedostavil ke zkoušce. V té době však již byl členem podzemní organizace sociálních demokratů Gruzie s názvem Mesáme Dasy. Aspoň tak se to píše, jak se to čte do gruzinsky, nevím. Jenomže ani tato tajná organizace neunikla bedlivému dozoru carské tajné policie. A proto se Stalin stáhl od roku 1900 do politického podzemí. Přitom organizoval stávky v průmyslových centrech Kavkazu, ale přílišnou horlivostí při vovolávání krvavých střetů s policií si značně znepřátelil své spolubojovníky, hlavně ty, kteří nebyli tak radikální. Od dubna 1902 do března 1913 byl Stalin celkem sedmkrát zatčen za revoluční činnost, opakovaně vězněn a odesílán do vyhnanství. Dostával však poměrně mírné tresty, několikrát utekl z vyhnanství a proto jej někteří jeho rivalové v odbojové skupině podezírali, že je agentem carské tajné policie. Již v jeho době, tedy v době jeho mládí a v době jeho věznění i útěků, se mnozí pídili po důkazu o jeho spolupráci s policií, ale marně. Později mnoho badatelů se v historických dokumentech pokoušelo najít alespoň jeden, který by dokazoval toto podezření, ale ani v zápisech, v těch nejtajnějších zápisech cajné carské politie se nenašel ani jediný, takže toto podezření byla jenom pomluha jeho politických rivalů. Po rozpadu ruské strany sociálně demokratické roku 1903 na bolševiky a menševiky se Stalin přidal na stranu bolševiků a od roku 1905, kdy se poprvé v Petrohradu Poprvé osobně setkal s Leninem, osobně se pravidelně zúčastňoval v vrcholných stranických setkání. Zase se mi to. Tak, už jsem to našel. Jenže pak se stalo něco, co důvěru některých bolševiků ke Stalinovi poměrně značně otřáslo. Bylo to 30. června 1907 kdy došlo na rušné ulici k přepadení transportu peněz do banky v Tbilisi. Výsledkem byla obrovská kořist. Ale také asi 40 mrtvých při přestřelce na ulici, přičemž jen menší část patřila k ostraze, k ostraze transportu. Většina mrtvých pak byly náhodní kolem A opět se vyrojily informace, že měl mít v organizaci tohoto přepadení prsty Stalin a žádali proto jeho vyloučení. Lenin nechal celou záležitost pečlivě prošetřit a následně odmítl jakékoliv diskuze na, to téma, na toto téma jako neopodstatněné. <koh> v roce 1912 se konala na poput Lenina stranická konference v Praze, ale Stalin se tam nedostavil. Byl ustanoven ústřední výbor a nepřítomného Stalina do něj kooptoval sám Lenin. V témže roku vyslal Lenin Stalina do Vídně studovat národnostní politiku rakouských socialistů, kam několikrát po celý rok zajížděl bezplatných dokladů. Byl tam skoro v podstatě celý rok. Tento rok byl nejdelším obdobím Stalina stráveným mimo vlast. V roce 1913 opět skončil ve vyhnanství na Sibiři a na velmi odlehlé stanici Kurejka. Bylo to, bylo to jedno z nejhorších míst na Sibiři, kde i všichni dozorci tlouži, sloužili za trest, což se samozřejmě projevovalo na jejich chování k vyhnancům. I přesto, že byl v tomto vyhnanství, byl v roce 1916 povolán k odvodu, Musíme si uvědomit, že probíhala stále první světová válka a ruských vojáků v ní umíralo tolik, že se museli jejich stavy neustále doplňovat, ale Stalin byl uznán, za neschopného vojenské sluho, služby a tak do války nemusel. On, jak to všichni víme, měl znetvořenou jednu ruku. Za to jej komise poslala opět do stále probíhajícího trestu vyhnanství, ale již nikoli do velmi vzdálené a odlehlé Kurejky, nýbrž na přístupnější a příjemnější místo. No a Stalin odtamtuť okamžitě uprchl do Petrohradu, kde se i hned zapojil do politické činnosti ale také se na poput Lenina naprosto radikalizoval. Jinak jako maličkost při tomto útěku z tohoto vyhnanství, tak v podstatě po něm šla celá rota vojáků, ale on je dokázal přelstít a dokázali mu utéct. Ve volbách do ústředního výboru pak Stalin dostal třetí nejvyšší počet hlasů po Leninovi a Zinovijovi. A v květnu 1917 pak Lenin vytvořil čtyřčlené vedení bolševické straně. Strany ve složení Lenin, Zinověv, Kameněv a Stalin, který se tímto poprvé vůbec dostal k moci. A pak, to když se v červenci 1917 museli uchylit do ilegality Lenin a Zivověv, Zinověv a Trocký s Kameněvem byli současně ve vězení, vedl celou bolševickou stranu právě Stalin, a to až do září 1917, kdy si vyzkoušel, jaké to je, když vede celou stranu. A musím říci, že dokumenty a doklady uvádí, že si vedl velmi dobře. Ale co je nejdůležitější, právě v této době si zaprvé vypracoval lepší pozici nad svými konkurenty na vedení, tedy nad Zinovivem, Kameněvem, Sverdlovem a hlavně Trockým, kterému od počátku naprosto neduvěřoval, ukázalo se, že měl pravdu. O Trockém budu taky ještě hovořit ho s Když v roce 1918 vypukla v Rusku strašlivá občanská válka, tak se objevil ve velkých ruských městech hlad z nedostatku potravin, hlavně pšenice. Stalin jmenoval proto, Lenin jmenoval proto Stalina generálním dodavatelem obilí na jihu Ruska, s neomezenými právy a pravomocemi. A ten začal plnit svůj úkol. A plnil ho dobře. Ale když v červnu 1918 odcestoval s oddílem Rudé armády do Caricinu, je to dnešní Volgograd, ve výkonu své práce mu bránili střety s nepřátelskými kozáckými oddíly. A proto byl na vlastní žádost jmenován i předsedou vojenské rady Severokavkazského vojenského okruhu a začal dělat pořádek i mezi těmi kozáky. A dodávky obydlí byly ukryty v tajných sípkách, se rapidně zlepšily. Začaly ale konflikty s Trockým. Opravdu se ti dva neměli rádi. A Stalin byl nakonec na žádost Trockého z Saricinu odvolán. A pak začala jeho úspěšná vojevůcovská kariéra v občanské válce. V lednu 1919 byl odeslán do Permu, kde byla rudá armáda v totálním rozkladu. Stalin velmi rychle obnovil bojeschopnost těchto jednotek, i když občas musel použít krutých metod, ale jinak by asi neuspěl. A zvedl jednotkám i morálku. A začali tam velmi dobře bojovat právě proti těm bělogvardějcům. Jenomže potom začala ohrožovat Petrohrad, bělogvardějská armáda generála Juděniče a hrozilo, že město dobude. Tehdejší velitel obrany Petrohradu nebyl naprosto schopný a opravdu hrozilo, že Juděnič dobude Petrohrad a otřese se celý, celý stát v podstatě a moc bolševiků. Stalin tam byl opět poslán aby se nestalo a aby nebylo Petrohrad dobyt. A opravdu, Stalin byl postaven jako vrchní velitel obrany Petrohradu a za jeho velení byl Juděnič nejen odražen, ale dosti tvrdě poražen, takže se už nikdy nedostal na původní vojenskou sílu. Historikové Stalinovi vytýkají, že za splněným úkolu šel, tak říkají, přes mrtvoli, například popravami bez soudu, které byly zlegalizovány po atentátu na Lenina na konci srpna 1918, jak jsem ji říkal, ale tyto popravy těch, kteří se odmítali podvolit nebo v té době občanské války rozvraceli morálku jednotek rudé armády, se konaly ještě před zmíněným atentátem. Stalin byl účastníkem války proti Polsku v letech 1919 až 1920 pod generálem Tuchačevským a prakticky byl velitelem armádního křídla, které útočilo na Lvov a taky jej dobilo. Nakonec ovšem byla Rudá armáda proti útokem Poláku zahnána zpět a Rusko přišlo dokonce o část svého území, asi o třetinu Běloruska a téměř poloviny Ukrajiny ve prospěch druhé Polské republiky. Jak všichni víme, právě pro toto území si později sovětská armáda přišla, když bylo Polsko napadeno Německem. V roce 1922 se stal Stalin generálním tajemníkem strany z návrhu Kameněva. A, z této funkce, a této funkce okamžitě využil k upevnění své moci. V tomto roce se také tvrdě střetl s Leninem, který ještě žil, proto v roce 22. A to proto, že Stalin chtěl přeměnit Svazové republiky na autonomní oblasti a zbavit je tím tak jakéhosi zbytku prvků nezávislosti. Tehdy Stalin nakonec ustoupil, ale nejednalo se o jediný střed. Stalin se s Leninem dostal po, po, později do velmi ostrých dalších střetů a tak, jak ho měl Lenin ze začátku rád, tak uh, ho později ke konci svého života, dá se říct, fakticky nenáviděl. To se ale už Leninův starovotní stav horšil. Tři zbývající členové čtyřčlenného předsednictva strany, tedy Stalin, Kamenev a Bucharin, vydali příkaz, že Lenin, kvůli zachování zdravot zdraví nebo ulehčení ho nemoci, smí pracovat jen 5 až 10 minut denně a nesmí přijímat návštěvy a jeho okolí jej nesmí informovat o politice. Lenin se sice vzepřel, ale jeho autorita byla již ta tam, byl velmi nemocný. V této době se jeho vztah ke Stalinovi změnil v naprosté nepřátelství, ale v politice již Lenin neměl sílu to nepřátelství vůči Stalinovi prosadit. V takzvaném dopisu Sjezdu, což je považováno za jakousi Leninovu závěť, napsal Lenin mimo jiné i toto. Soudruh Stalin jako generální tajemník soustředil ve svých rukou obrovskou moc a já si nejsem jist, že ji dokáže vždy dost obezřetně užívat. A závěť po několika nedůležitých odstavcích se opět vracela ke Stalinovi. A přitvrdila. Stalin je hrubý, je příliš hrubý a tento nedostatek, který se jakž takž dá trpět ve styku mezi námi komunisty, nelze trpět u generálního tajemníka. Proto soudruhům navrhují, aby uvážili, jak Stalina z této funkce přemístit a jmenovat na ně jiného člověka. Jenomže tohoto dopisu se ale Stalin zmocnil a dokázal jej využít ve svůj prospěch. Byl si totiž jistý, že se mu nikdo nepostaví a tak klidně celou Leninovu závěť na ústředním výboru přečetl a to i z odstavci, ve kterých se Lenin postavil proti němu. A v zápětí, v důsledku této závěti, nabídl předsednictví svou rezignaci. Celý výbor ji odmítl a seznámil se tak seznámil se svým postojem celý ústřední výbor a Stalinovou rezignaci nepodpořili i všichni členové ústředního výboru, včetně Stalinových největších oponentů, kteří tak nevyužili poslední vážnou šanci Stalina sesadit a zachránit si tím své životy. I to se občas stává, že člověk nevidí do budoucnosti, nedokáže přesně a dobře odhadnout vývoj a je pro něj něco, co jej, stane se něco, co jej nakonec zničí. Nakonec nemusíme chodit tak do vzdálené minulosti. Stačí pro srovnání posledních 32 let. Kdo z nás by si tehdy, když jsme na Václaváku cinkali klíči, dokázal uvědomit, kam až nás ti, kdo se dostali k moci, dovedou. Do cenzury. tak se, se mi to ujelo. Do politických procesů. Do policejního stíhání všech, kteří se odváží mít jiný názor nežli jednu jedinou povolenou pravdu. A to tež bylo tehdy i v Sovětském svazu. Není zemřel, a rozhořel se tvrdý a nelítestný boj o nástupnictví. Podívejme se, kdo se funkcí vůdce komunistů chtěl ujmout. Samozřejmě mimo Stalina, který dlouhodobě pracoval na tom, aby se tím vůdcem stal právě on. Tak v první řadě to byl Lev Davidovič Trotský. Trotský. Já jsem říkal, že na nenávěr povídání o Stalinovi se o něm o něco podrobněji podívám i na tohoto člověka. Dále to byl Grigory Zinověv. Ten byl nakonec v roce 1936 popraven. Dále to byl Lev Kameněv. I ten byl v témže roce popraven. Alexej Rykov. Ten byl popraven v roce 1938. Velice vlivný a známý Nikolaj Bucharin byl popraven ve stejném roce jako předešlý kandidát, a posledním byl Michal Tomský. Tomský. Ten, aby nebyl vystaven v roce 1936 prvnímu politickému moskevskému procesu, ve kterém si Stalin jednou proždy vyřídil účty, raději v roce 1936 spáchal sebevraždu. Stalin se vůbec choval cíle vědomě. Nejdříve v letech 1923 s pomocí Zinověva Alva Kaminěva odstranil zvedení armády Trockého. Pak za pouhého přihlížení Trockého a Kameněva vyhnal Zinověva z politběra, spolu s Kameněvem z něho vyřadil i Trockého a zcela politbiro ovládl. V roce 1927 dokonce prosadil, aby byli Zinověv a Trocký vyloučeni ze strany a Trockého nakonec vypověděl i ze Sovětského svazu. Trocký ovšem ani tam, tedy v zahraničí, v Mexiku, nemlčel, ale o tom zase až později. Nakonec se zbavil Stalin i svých dřívějších nejvěrnějších spojenců, ale současných kritiků Stalinova jednání a směřování. Například se zbavil Nikolaje Bucharina. Ten byl naprosto jeho naprosto věrný spojenec až z roku 1928, kdy se tvrdě postavil proti kolektivizaci vesnic a byl i proti vymáhání odvodů zemědělských produktů. A spolu s ním byl od moci nejprve odstraněn i Rykov a Tomský. Žádný ze Stalinových kritiků pak nepřežil v první řadě rok 1936, kdy byla popravena první část jeho odpůrců, a pak rok 1938, kdy se vypořádal s těmi zbylými. Schrňme si to na závěr dnešního povídání. Lenin ve své závěti varoval před Stalinem. Tento nejen ustál, ale závět Lenina, jdoucí proti němu, nakonec využil ve svůj vlastní prospěch. Na funkci prvního muže ve státě, prakticky vládce bývalého ruského impéria, tedy generálního tajemníka Stany, kandidovalo kromě samotného Stalina šest politiků. Generálním tajemníkem se přesto stal Stalin a všichni jeho kandidáti nepřežili rok 1938 s jedinou výjimkou, a to byl, to byl Lev Trocký, Ten byl zavražděn až v roce 1940. Co se této otázky týče, tedy uchvácení boci, byl Stalin krutý a bezskrupulózní. Zkrátka s nikým se nepáral. Na druhou stranu udělal pro ruskou zemi mnoho dobrého. Josef Vyserionovič Stalin byl skutečně výjimečným člověkem. A to ze všech úhlů pohledů. Na jedné straně krutý a na druhé straně udělal pro lidi v zemi velmi mnoho dobrého. Byl to totiž ruský vlastenec. Ale o tom si budeme povídat opět až za týden ve stejnou dobu.